Chrono 48. Dva dny strávený v největší poušti na světě. Nejtěžší etapa Dakaru 24 a možná nejtěžší etapa v celý mý 12-letý historii, co jezdím Dakar. Takže asi takhle bych shrnul Chrono 48. Ale odjeli jsme hned na první duně. Jsme tam museli se vracet, pak jsme zapadli v takovým trichtíři. A to bylo všechno asi na 10 kilometrech a už jsem věděl, že to bude fakt náročný. Tam bude velký trichtíř, doprava. Stejně tam stáhnem. Opět naprosto úžasný. Neměli jsme žádný technický problém, takže mě ani v půlce těchto etap nečekali žádný opravy, pouze jsem vyfoukal filtr, prošel jsem auto. To, co jsme tam předváděli a co to ten Čenda zvládnul, to jako se nedá popsat. Držte se, musím dolů do toho trichtíře. Držte se, hop. Nejede mi to, podfukuj. Jo, poukám, to je kráva. Co to bude? Vidíme tam, jo. Na začátku jsme tam handrkovali s prvníma kamionama, ale pak už jsme jim ucukli a jeli jsme vlastně úplně celých 570 km sami vepředu z prvního místa do něčeho, co prostě vůbec nevíte, co tam bude, a šplhali jsme po těch vrškách největších dun, které tady byly. Všechno jsme to zvládli, hlavně Čenda tady. Čenda prostě tyba mě podržel tam, kde jsem potřeboval, takže díky kluci Seven Technology, všem, kdo ho postavil, kdo zatím stál, a hlavně i klukům tady, který ho mechaniku, protože já jsem akorát utrh jsem tu zástěrku, do toho možná trošičku bude ohnutá spojovačka, protože jsem to musel poslat z toho jednoho sjezdu na levý přední kolo, a to je všechno. Tam stačí, i kdyby mi prostě nefungoval dofut na jednom kole, tak bychom byli ve velikých problémech. A naštěstí to všechno šlapalo na 100%. Kluci dávají každý den tomu autu prostě maximum a je vidět, že se to vyplácí, takže budeme takhle doufám pokračovat dál až do cíle. Byla to euforie. Na konci jsme dojeli a já měl mé husinu. A takovouhle husinu jsem neměl ani do loni, když jsme dojeli Dakar druhý. Opravdu přísám, jsme dojeli, že mi to takhle spadlo každou dunu. Se snažíte podívat, co je za ní, jestli tam spadnete ostře, jestli tam spadnete tak, abyste dokázali vyjet z kap, který musíte. Takže na mě, sám na sebe jsem vyvinul trošku ještě tlak za ty chyby, které jsem udělal dva dny zpátky. Snažil jsem se a chtěl jsem, aby jsme prostě odsaď vyjeli co nejlíp, co se podařilo. Ale navigátorsky to tam padalo, měl jsem tam jeden bod, ale ten nebyl úplně můj problém. Jako terénu problém, dali to záměrně na velkou dunu, kam jsme jeli. Já jsem říkal Martinovi, ještě vlevo. Potřebovali jsme 60 metrů, aby nám pípnul, a už pod námi byl takový sešup, že Matěj říká, sorry, to nedám, pustil to dolů. Čumákem jsme sjeli dolů a za náma byla prostě duna 400 víc metrů a bod nahoře. Tyhle dva dny bylo hodně o strategii. Měli jsme dopředu spočítanou průměrnou rychlost, kterou musíme jít, do kterého bivaku se potřebujeme dostat. A to nám opravdu na 10 minut vyšlo přesně. Dojeli jsme do našeho bivaku. Byli jsme na čas. A bylo to opravdu, za mě to je skvělá vložka, tak jak Dakar má vypadat. Organizátorsky teda hodně náročný a je to najít jenom na auta, to je vidět. Ale upřímně já bych do takovýhle etapy s průměrným pilotem nešel. Matěj se musím pochválit. Mě naprosto skvěle a jistě. A auto nás vytáhlo úplně všude a nedovedu si představit, že bych se měl s někým, kdo nemá ty zkušenosti, protože to je nereálný přejezd. A jestli někdo z kluků, z kamionů, který tady je třeba první rok, nebo třetí, nemá za sebou pět a víc Dakarů, to projede, tak mu dojedu podat ruku a řekne, že je fakt frajer, protože tohle to byl fakt očistec psychický a fyzický. Jsme v cíli, vypadá to, jsme vyhráli tuhle etapu a myslím si, že i když to dopadne jakkoliv, tak za tohleto si Čenda zaslouží metál, protože tohle byla fakt etap. Tak Ferry, kudy mám jet? Kámo, já už hodinu vůbec netuším, kde jsme. Dělejte, lidi už čekaj. Talkshow posedlí Dakarem. Už brzy ve vašem městě.